se film, který byste rádi viděli v sobotu večera. Komedii, ve které zazářil nezapomenutelný Vlasta Buriana. Psychologický film o přátelství dvou rozdílných chlapců. Nebo dramatický příběh, který se odehrává za druhé světové války. Katakomby, Srdce na laně, nebo Počkám, až zabiješ. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na cs.jojtečka.cz.